Doufám. Chlapci a děvčátka, kapela Unifiction, po vás chce pouze jednu věc. A to je, abyste se splékli. Svlékněte se! Svlékněte se! Unifiction. Svlékněte se a žijte krásným, svobodným životem. A nežijte blbě. Vy debilové. Toto neříkej. Vy synu. Tak jste všichni splékli. Je to privátní. Ne, pardon, to nejsme. My se máme rádi, máme vás všichni rádi. Děkujeme.